namaskovat se v mýtické bytosti, naložit dárky a vyrazit do všech mateřských a základních škol na území Petrovic a odměnit všechny ty, kteří po celý uplynulý rok byli hodní. Tento nelehký úkol čekal v úterý 6. prosince na Mikuláše a jeho věrného pomocníka Čerta. Nejprve zavítali do závadské školy, kde již na ně čekali nejenom děti z mateřské školy, ale i prvního ročníku školy základní. Na všechny zlobivé děti měl Čert připravený nezbytný veliký pytel. My si dáváme tady do toho pytle a ten pytel potom nesu do pekla a dávám to Luciferovi. Některé děti byly zpočátku z hrozivě vypadajícího čerta vylekané, báli se a chtěli se před čertem schovat. Tím pravým důvodem byla skutečnost, že neměli úplně čisté svědomí, ale paní učitelky nikoho nedali a dokonce se za některé hříšníky i přimlouvali. Milý čertíku, dneska do školky nepřišli někteří kamarádi. Možná jsi je včera vzal do pekla, ale nám je po nich smutno a máme je moc rádi, že? A moc se za ně přimlouváme, protože oni pořád jenom nezlobili. Také pomáhali přírodě a jsou to dobří kamarádi. A my slibujeme, že už i my budeme hodní. Čerte, vem ten dopis do pekla a prosím tě, vrať nám je potom, protože oni tu dneska nejsou. Na mě nešla, já jsem hodná. Ty čerte, ne? Vem si to. Děti měly pro Mikuláše s čertem připraveny nejenom písničky, básničky, tanečky, ale i to, co se již ve škole naučili. Brouk v hlavě. Když jsem včera žil v trávě, někdo se mi zcela drze uvlébl v prázdné hlavě. Teď si uvnitř bručí brouka, je to jasné, mám tam brouka. Mikuláš je hodný pán, nosí dětem marcipán a těm zlobivým brambory do tátovy bačkory. Všechny svoje prsty schováme teď hrsty, spočítáme si je hned, 1, 2, 3, 4, 5. Mikuláš přinesl nám zimní čas. Šel tudy, měl dudy, ani nezapískal, bo dejš mu ty dudy, rarašek roztřískal. A jak byli Mikuláš s čertem spokojeni s petrovickými dětmi? Děti jsou furt stejné. No. Některé zlobivé, některé hodné. Děti byly hodné. To se musí nechat. Všechny řekli básničku. Bylo to takové uvolněné, ale bohužel jsem si žádné neodnesl. Na všechny tedy čekala zasloužená odměna. Děti dostali jak dárečky, které byly teda hračky, knížky, a taky dostali čokolády, lízátka, čokoládové panáčky, oplatky, prostě klasické dárky, co se dávají na Mikuláše. Já jsem se těšila hodně na včerejšek, na dnešek. Jsem se taky moc ráda těšila. Do pekla tak i letos odcházel čert sám, ale jak slíbil, bude nadále sledovat všechny malé hříšníky, aby se zase za rok vrátil a konečně si někoho sebou vzal. Z Petrovic u Karviné, Eva Ilková.